proč zbabělec volí okliku? Proč je tolik bubáků, proč se nebe temně halí do mraku? Proč je tolik blábolů a proč jsou smutné písně od molů? Proč je tolik povyků a proč se rozcházíme ze zvyků? Řekni proč, proč je tak málo nadějí? Proč to Pán Bůh dávno nevzdal raději?